Čau lidi, připravil se pro vás další kouzlo, tentokrát to bude kouzlo po dlouhé době opět s bankovkou a kouzlo s touto devítkou srdcovou. A jdeme na to. Tu kartu si dám takto do té bankovky a celou tu bankovku si přehnu. Takže to mám takto přehnuté, jakoby mám tu kartu zabalenou v té bankovce a teď tu kartu i s tou bankovkou takhle přehnu. Takže můžete vidět, že z přední strany je vidět devítka a srdce a z druhé strany je vidět také srdce. A teďka, když s tou kartou takto pohnu dolů, tak se nám celá ta karta přetočí, že je vidět ta druhá strana. I z druhé strany můžete vidět, že je vidět ta druhá strana celé té karty. Takto si s tou kartou můžu v klidu hrát. Nic se, můžu ji přetáčet, jak dlouho budu chtít. To je pro dnešek vše. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo nějaký ten komentář. A pokud nemáte odběr, tak si ho určitě dejte, protože v takových videích hodlám pokračovat. To je pro dnešek vše. Zatím čau.